Vážení sousedé, rád bych vám popřál všechno dobré do nového roku a rád bych řekl několik slov o tom, co v novém roce plánujeme. Rádi bychom zlepšili čistotu v našich ulicích, chtěli bychom vyřešit aspoň na nějakou dobu sídlo radnice. Usilujeme o to, aby se nám podařilo připravit projekt lávky, a než lávka z Holešovic do Naštvanici a do Karlína bude hotová, tak abychom zprovoznili přívoz. Jsem velmi rád, že náš sociální odbor velmi dobře spolupracuje s farní charitou. Naposledy se to podařilo, když jsme zajišťovali vánoční dárky pro rodiny, které si dárky na Vánoce nemohly dovolit. A chtěli bychom také rozšířit naše obědové konto, které v současné době slouží školákům, kteří nemají dost peněz na obědy, aby také začalo sloužit i seniorům, protože na seniory, kteří nemají finance na řádné stravování, by se také nemělo zapomínat. Přeji nám všem, ať se nám daří v novém roce dobře a budeme se těšit na to potkávat vás v ulicích a budeme se těšit také na vaše podněty, na vaše doporučení, na vaše připomínky a také samozřejmě na kritiku, protože i ta nám velmi pomáhá, abychom v Praze 7 uspěli.